Co to máš v ruce? Lyže. Jo, tak jinak, proč máš v ruce lyže? Začala sezóna, tak pojedeme na hory. No, toho jsem se bála, se mnou nepočítej, hele. Na lyže se dneska jede. Dáme vám tipy nejen na navigace, ale i aplikace přímo do hor. Krom toho z vás uděláme hipstra, máme pro vás soutěž o telefon a ukážeme vám velmi praktickou aplikaci Alkohol kalkulačka. Počkej, lyžařská sezóna konečně začíná a na horách se dá použít spousta perfektních aplikací. Ale jo, já miluju hory, ale jenom tak jako na fotkách, protože jede se tam dlouho, nevede tam dálnice a je tam hrozná zima. Já půjdu radši tak do kavárny, pohoda, teplíčko, chápeš to? Tam jsou taky aplikace, sezóna, všechno tady to. Nebojte se, já jí přemluvím. Hory budou. Finští vývojáři z Rovia trefili s Angry Birds jackpot. Kromě samotných her jim velmi frčí prodávání triček, hraček i pantoflí s tematikou rozhořených ptáků. Dokonce tvoří přes polovinu zisku společnosti. Ve Finsku si navíc otevřeli i zábavní park s tematikou Angry Birds, který chtějí rozšířit do celého světa. Autoři se v nejnovějších rozhovorech netají tím, že chtějí být stejně silnou značkou, jako je třeba Coca-Cola, Disney nebo Nintendo. A víte, že to před vydáním Angry Birds málem zabalili? V Americe odstartovala nová hudební služba Beats Music. Konkurentem pro Deezer, Spotify nebo RDO není nikdo jiný než Dr. Dre, autor sluchátek Beats by Dre. A není sám. Ke známému reperovi se přidal Trent Reznor z kapely Nine Inch Nails a společně tvoří službu, která prý má fungovat jinak. V Beats Music vám hudbu místo sofistikovaných programů doporučí celebrity nebo uznávané magaziny. Případně vám ji dohodí speciální algoritmus založený na vaší poloze, času a náladě. Kdy Beats Music dorazí do Evropy, to zatím nevíme. V minulém díle našeho pořadu jsme vám představili Toshl, kapesního účetního, který sleduje vaše výdaje. Po odvysílání pořadu byl o aplikaci zřejmě takový zájem, že si toho všimli sami autoři. Přes Twitter nám ze Slovinska poděkovali jako slovanským bratrům, což pro změnu zaregistrovali jejich spřátelení vývojáři. V poště jsme tak našli několik nabídek, třeba na představení služby Ver 2, což je ultimátní převodník měn a jednotek. Prý, ať to dáme do pořadu. Autoři nenechali nic náhodě, kromě čistého designu samotné aplikace si nás získali i povedeným videem. Díky Ver 2 se již nikdy nesekneme v převodu velikosti podprsenky. U hlazení našeho ega ještě chvilku zůstaneme. Chceme se vám totiž pochlubit tím, že finišujeme práce na druhém čísle našeho časopisu. V druhém vydání papírových aplikací tak najdete třeba článek o nejlepších hrách roku 2013, srovnání levného a drahého smartphonu a hlavně velké téma Den s aplikacemi, ve kterém vám představíme apky pro ráno, poledne i večer. Navíc jsme k tomu s Ivou nafotili nějaké fotečky. A druhé číslo časopisu aplikace bude venku začátkem února. Třešničkou na našem novinkovém dortu je pak aféra kolem hry Sandy Crash Saga. Autoři téhle populární spojitři hříčky si totiž zaregistrovali slovo Candy. Apple tak bombarduje všechny autory her, které mají slovo Candy v názvu, aby je přejmenovali nebo rovnou stáhli. Pche. Ačkoliv se nám Candy Crash Saga jako spojitři hodně líbila, tyhle kroky jejich autorů považujeme za velmi nešťastné. A možná i trochu upatlané. Víte, jak jsem na začátku sliboval, že Ivu přemluvím? Nepřemluvil. Ale nebojte se, o hory nepřijdete. Vyrážíme směr České Velehory, jedeme do Krkonoš. Když už budeme v autě, rozhodli jsme se pro vás rovnou otestovat aplikace s navigacemi. Z velkého množství jsme vybrali dva zástupce, Google Maps a Waze. Tak jedem. Jo a tohle nám nesmí chybět. Izraelská aplikace Waze, která posbírala řadu ocenění, včetně toho pro nejlepší aplikaci vůbec, je ve své podstatě sociální síť pro řidiče. Nejenže funguje jako navigace, ale řidiči mohou mezi sebou sdílet informace o tom, co se na silnici děje a hlavně kde se to děje. Aplikací se tak šíří zprávy o nejlevnějším benzínu, stejně jako o dopravních zácpách, nehodách nebo radarech.
A to mnohem dříve, než se o nich dozvíte z dopravního zpravodajství v rádiu. Další uživatele můžete kolem sebe vidět na mapě. A jistou motivací k informování ostatních je i bodování, díky kterému šplháte na žebříčku. Samozřejmě genialita Waze je závislá na množství řidičů a těch tady ještě moc není. To ale můžeme společně změnit. Zajímavostí pak jistě je, že Waze loni koupil Google, a to za krásnou $1 miliardu. Tak jsme zvědaví, co z toho technologický gigant udělá. Řeknete si, že Google mapy používáte na počítači a že nejsou ničím výjimečné. Nicméně ve spojení se stejnojmennou aplikací ve vašem telefonu vynikne jejich genialita a mapy obstojí jako samostatná navigace. Díky společnému Google účtu totiž máte poslední výsledky hledání a trasy z počítače okamžitě k dispozici i ve vašem telefonu. Navigaci tak aktivujete několika málo kliknutími a už se můžete vydat na cestu. Není od věci se mrknout ještě doma, protože Google Maps vám dokonce řeknou, kde je po cestě zácpa, ať už kvůli bouračce nebo opravě silnic. Měření doby dojezdu nebo nabídka několika různých tras v závislosti na aktuální dopravě, to jsou samozřejmosti. Ale právě jednoduchost, s jakou si můžete cestu nastavit, je pro nás značný bonus. Díky tomu překousneme fakt, že nám obraz na telefonu občas bliknul. Cestou do špindlu se nám ale osvědčily jak Google Mapy, tak i Waze. Tak, a zatímco Mikoláš míří na sever za zimou, tak my si zajdeme na nějakou dobrotu do tepla. No a co byste řekli třeba nějaký útulný kavárně? Kdybyste nevěděli, do jaký si zajít, pak je tu skvělá aplikace Foursquare. Díky aplikaci Foursquare najdete všechna zajímavá místa, která se kolem vás nachází. Nejde jenom o restaurace a bary, ačkoliv ty tady jednoznačně dominují, ale můžete se podívat na kulturní i přírodní památky, muzea, prostě cokoliv, co vás napadne. Díky komentářům ostatních uživatelů se pak často dozvíte nějakou zajímavost. Ať již je to heslo na Wi-Fi, nebo upozornění na to, že servírka olizuje automat na zmrzlinu. Vy sami pak můžete kamarádům dané místo doporučit, nebo je naopak varovat. Díky čemu je však Foursquare návykovou záležitostí, to je systém bodování. Za každou návštěvu každého podniku jste ohodnoceni body nebo odznakem, přičemž bojujete v žebříčku se svými přáteli o to, kdo ten daný týden nazbíral bodů nejvíce. Pokud nějaký podnik navštěvujete velmi často, můžete se stát jeho majorem, respektive starostou a mít za návštěvu bodů ještě více. Navíc i v Česku se začíná zabydlovat systém odměn. Pokud se na místě čeknete, můžete dostat slevu, pití zdarma nebo třeba panáčka. Majitelé podniků si cení, že jste se čekli zrovna u nich, vybraný podnik totiž vidí všichni vaši přátelé. Bez Foursquare prostě nevylezeme z redakce. A je to jedna z aplikací, kterou používáme doopravdy denně. To je také důvod, proč se jí tolik věnujeme a proč chceme, ať jí používá co nejvíce lidí. A mimochodem, v tom mexickém grilu u nás z redakcí se starostou jen tak nestanete. Zatímco Iva hledá kavárnu, my hledáme aplikaci na počasí. Je tady hrozná zima. To jsme si určitě mohli zjistit dopředu. Výhodou těch aplikací na počasí je, že vám řeknou, jak bude v následujících minutách nebo desítkách minut. A já jdu hledat aplikaci na přiblblí kolegy. O počasí vás informuje každý, ale ne každý čerpá z pořádných zdrojů. V České republice vyniká Aladin. Jde o oficiální apku Českého hydrometeorologického ústavu a jako taková nabízí nejdetailnější a nejpřesnější servis. Kromě teploty a srážek se zabývá i větrností nebo vlhkostí. Věděli jste, že některá lyžařská střediska podle této předpovědi dokonce nastavují umělé zasněžování? Jaké lepší doporučení byste ještě chtěli slyšet? Druhým osvědčeným typem je tento norský losničkový server, jehož služby využijete zejména při zahraničních výletech a mezi sjezdaři jde o nejoblíbenější zdroj předpovědi. Rozumějte, profíci si podle ní voskují závodní lyže. Pravda, kromě toho mají i zařízení na měření exaktní teploty sněhu nebo vlhkosti vzduchu. Takhle daleko to telefony ještě nedotáhly a do sněhu je rozhodně nestrkejte. Ček. Je, tolik bodů. Výhodou Foursquare totiž je, že mě odmění kamkoliv přijdu. No a teď už si musím jenom něco vybrat z jejich menu. No a naštěstí nemusím vůbec experimentovat. Prostě si nechám jenom něco doporučit od lidí, kteří tu byli přede mnou. Jedno koleno! Jednoduchá otázka, máte s sebou chytrý telefon? Mám. A máte nějaký aplikace, které třeba použijete tady přímo na horách? To asi jako, které by se hodily vyloženě na hory. No. Tak asi ne. A nějaká oblíbená vaše? Tak asi Facebook. Hele, jednoduchý dotaz, klidně takhle pro oba. Máte s sebou chytrý telefon? Jasně.
A máte nějakou aplikaci, kterou jste třeba použili přímo na horách? Horskou službu. Jo? Jo. Použil jsi? Ne, mám to zaregistrováno, protože to chcem číslo a tak. Super. A nějaká další tvoje oblíbená aplikace, ne už na hora? SkyMaps. Super. Dobrý, jo? Díky moc. Taky, pojď. Do hor asi navigace. Jo, a máte nějaký dobrý tip? Google Map. Dobrý. Tak jo, díky. Tam se mě do hospody. Prima, děkujeme moc. I have one short question. Do you have a smartphone with you? Yes, my colleague have. Okay, and do you have any applications which you use on mountains? Yes. Which one? GoPro. GoPro? Yes. Okay. And any of your favorite applications? You don't have to use it on mountains? I think Endomondo. Endomondo? Endomondo, yes. Okay, for running or? Everything. Okay. Biking, ski driving, snowboarding, so everything, yes. Okay. Perfect, thanks. Enjoy. Hello. V podstatě ta nejjednodušší, máte s sebou chytrý telefon na svahu? Ano. A máte nějakou aplikaci, která se hodí třeba přímo na hory? Asi počasí. Jo, používáte? No, tak si něco přečteme, než nám donesou tu dobrotu. Do aplikací Pocket nebo Flipboard si totiž můžete schovávat články z internetu, který jste předtím neměli čas si přečíst. Tak se podíváme, co nám přinesl minulý týden. Cože? Pořad aplikace je nejsledovanějším pořadem na Prima Cool? Doba je hektická a internet je plný obsahu, který nás zajímá. Naštěstí je tady Pocket, díky kterému si můžeme všechna zajímavá videa a články uložit na později. Když tedy objevíme něco zajímavého, ale nemáme zrovna čas si to přečíst, prostě si odkaz uložíme do Pocketu. Tam se vám pak daná webová stránka ukáže i v čistém a hlavně příjemně čitelném designu, což u různých webovkách říci nemůžeme. A navíc ke svým článkům se můžete dostat odkudkoliv. Chtěli byste mít vlastní časopis? Splníme vám přání. Aplikace Flipboard vám automaticky vygeneruje virtuální časák na základě zdrojů, které mu sami zadáte. Vyberete si témata a odkazy, které vás zajímají a Flipboard z nich bude automaticky přinášet všechny novinky a navíc je uloží do paměti. Takže si je budete moci přečíst, i když nejste online. Navíc v opravdu luxusním zpracování. Z vybraných článků si pak můžete sestavit vlastní magazín a ten sdílet s ostatními uživateli. Případně naopak můžete pravidelně sledovat magazíny někoho jiného. To vše v přehledném a čistém designu. Zatímco tady se vesele lyžuje, my se podíváme, co dělá Iva v kavárně. Ahoj Mikuláši, je tu skvěle. Teď ti dám pár tipů, jak být v kavárně za pořádnýho hipstra. Za prvé, každé sousto musíš nejprve zdokumentovat pomocí Instagramu. To je ale hysterka. Hipsterka. O Instagramu jsme mluvili minule. Správný hipster s ním fotí všechno, hlavně svoje jídlo. Za zmínku však stojí také to, že Instagram umí nahrávat krátká videa, s nimiž aktuální okamžik zachytíte mnohem lépe než pouhou rozostřenou fotkou. Tenhle boom však odstartovala aplikace Vine, kde kvete hipsterství stejně jako lidská kreativita. Někteří lidé jsou totiž schopni do několika vteřin záznamu nacpat i celovečerní film. Veřejný proud videí od lidí z celého světa je tak návyková záležitost. Vine se tedy vyplatí nainstalovat i v případě, že žádná videa točit nechcete. Už jenom samotné sledování příspěvků stojí za to. Internetový humor, to je rozhodně podivná disciplína, které dominují hlavně koťata. Každopádně asi nejpřístupnější aplikací pro obyčejného člověka je Imgur. Jde o databázi obrázků, fotek, animovaných gifů nebo krátkých videí, která se točí ve smyčce. Uživatelé příspěvky hodnotí a tím vybírají to nejlepší, co se dá aktuálně na internetu najít. A co to je? Vtipy, krásy přírody, zajímavá životní poznání i dramatické příběhy. My neusneme, dokud Imgurem neprolistujeme všechny nové příspěvky. Bez Last FM se již roky žádný hipster ani milovník hudby neobejde. Aplikace totiž dokáže hlídat, jakou hudbu na svém telefonu nebo počítači posloucháte. Na základě vašeho hudebního vkusu vám pak doporučí nějaké alternativy, pokud svoje interprety již máte oposlouchané a hledáte něco nového, ale v podobném stylu. Pokud jde o rozšiřování obzoru a hledání nových kapel, je Last FM neskutečným pomocníkem. Řekněte Last FM, co posloucháte a apka vám řekne, kdo jste. Správný hipster by měl svoji tapetu na telefonu měnit alespoň jednou týdně. A v tom vám pomůže aplikace Pattern.
Tahle apka vám nabídne hromadu designových motivů a tapet, které vám automaticky nahraje na pozadí, a to v intervalu, jaký si nastavíte. A pokud vám vybraná tapeta nesedne, můžete si ji vybrat sami. Když ale mluvíme o tapetách, myslíme to doslova. Petrén je totiž plný geometrických obrazců a opakujících se vzorů. Fotky musíte hledat jinde. Twitter je sociální síť, díky které se vaše myšlenky mohou šířit jako mor. Stačí, abyste byli dostatečně kreativní nebo jenom jízliví a vaše komentáře se stisknutím tlačítka dostanou k tisícovkám lidí. Hlavně ale musíte být struční, jelikož množství textu se omezuje na 140 znaků. Twitter slouží jako rychlý zdroj informací, když se něco děje. Díky oficiální apce můžete psát svoje postřehy, sdílet příspěvky ostatních, případně jednoduše spravovat několik twitterových účtů najednou. V našem pořadu se vám snažíme doporučit aplikace, které vám pomohou každý den. Teď tu máme trochu speciální kousek, který pokud jej nikdy nepoužijete, vlastně je to dobrá zpráva. Přesto si myslíme, že obzvlášť na horách je dobré mít aplikaci Horské služby v mobilu. Nacházíme se v dispečingu Horské služby ve Špindlerově mlýně společně s panem Frišem. Dobrý den. Zdravíme v aplikacích. Horská služba má vlastní aplikaci a právě proto jsme zde. Co byste nám o ní mohl říct? Tak Horská služba ta v podstatě obdržela aplikaci od České pojišťovny, která tu aplikaci měla vyvinutou pro dopravní nehody. Udělal se na ní skin pro aplikaci Horské služby, která by měla být jednak informativní a pochopitelně nejdůležitější součástí té aplikace je vlastně stránka, na který ty lidi můžou najít pomoc. To znamená, že buď to se přímo spojí s dispečíkem za pomocí jednoho tlačítka, který je tam pro telefonování, anebo v případě, že jsou v nouzi a nejsou ani schopni pořádně telefonovat, tak existuje ještě jedno tlačítko, které se nazývá odeslání nouzové SMS. Pokud toto tlačítko zmáčknou poprvé, virtuální tlačítko zmáčknou poprvé, v telefonu se zapnou všechny potřebné aplikace, které jsou pro to. To znamená GPS modul, zaktivují se SMS zprávy. Pokud ten člověk vytrvá opravdu nějakých 20-30 vteřin a potvrdí odeslání nouzové zprávy, tak přímo na dispečink a všem profesionálním zaměstnancům v té dané oblasti odejde SMS-ka, ve které jsou jednak personálie toho člověka, který odesílá, protože tam při registraci si je zadá, a následně nejdůležitější věc jsou tam GPS souřadnice toho místa, na kterém se nalézá. Jak dlouho ji máte v provozu a už máte nějaké zkušenosti? Jestli se nemýlím, tak aplikace je v provozu zhruba rok a čtvrt. Těch zkušeností máme spoustu. Myslím si, že ve všech oblastech jednak se nám podařilo některé akce díky té aplikaci řádně zjednodušit, protože vlastně tím, že ta aplikace určuje to místo přesně, tak jsme schopni zmenšit počet lidí, kteří se třeba na pátrací akci účastnějí, protože jdeme aktuálně přímo na to místo a jsme schopni těm lidem pomoct včas, ale pochopitelně čas od času se stane, že si s tím telefonem hrajou děti doma v bytě nebo nějaký takový. Takže náš zavedený postup je takový, že ve chvíli, kdy nám přijde SMS-ka, tak se jednak podíváme, přepneme si to do map a vidíme, kde to místo je. A pokud už to místo nám aspoň trošku podezřeli, tak telefonujeme zpátky na telefonní číslo a snažíme se zjistit, jestli ten člověk opravdu má nějaký problém, nebo jestli to byla náhlená věc. Měli jste nějaký opravdu podezřelý místo takhle? Těch míst, které přišly, jsou různý. Já jsem tady uváděl, kolegům jsem říkal, že jsem měl nejlepší, nejveselější někde z Karibiku, ale v podstatě se stává, že je to třeba i tady na sídlišti Špindlerovským a tak dále. Ale i takovouhle SMSku se snažíme prověřit, protože nikdy nevíme, jestli tomu člověku se mohlo i doma udělat špatně. A je to třeba první varianta, která ho napadne, odeslat SMSku z té aplikace, takže i to prověřujeme vždycky. Obecně mobil v horách, vy s tím určitě máte zkušenost, nějaký aplikace, který byste vy sám doporučil nebo který by sám používáte? Obecně mobil v horách, mobil je dobrá věc, pokud jdete do těch hor a máte ho nabitej a umíte s ním pracovat. Mnohokrát se nám stane, že lidi mají třeba mobilní telefon, který je ze série těch chytrých telefonů, ve kterém jsou aplikace, které by mohli použít, ať už je to nějaká navigace nebo odečtení souřadnic, ale stalo se nám i, že to neumějí. Nebo tam nemají aplikaci, je to navigace, ale neumí třeba odečíst souřadnice, nebo ten člověk s tím není schopný pracovat. Má to další jednu nevýhodu, všichni víte, že chytrý telefony se rychle vybíjejí. Čili je potřeba, aby ty lidi jakoby hned na poprvé
zareagovali a napoprvé zafungovali, protože se může stát, že k dalšímu pokusu už se nedostanou. Hmm. Jo. Co vaše nějaká oblíbená aplikace? Používáte něco? Já z těch aplikací pochopitelně na telefonu nejčastější, co používáme, tak jsou počasí, protože to si myslím, že je docela šikovná aplikace, ten meteoradar, kde jsou aktuální zprávy, je to spojený s Aladinem, takže i ta předpověď je taková docela šikovná. Dá se použít i polský počasí, který mají taky aplikaci pro to místní počasí a pochopitelně takový ty drobnosti, jakože používáš člověk občas baterku nebo nějaké takovéhle věci, ale nic úplně zásadního, protože jako zálohu vždycky mám nějaký přístroj, který není digitální, to znamená, ať už je to kompas nebo něco, protože se může stát i takováhle věc. Skvělý. Děkuji moc, přeju, ať máte co nejméně zásahů teda. Já vám děkuji mnohokrát a doufám, že všichni, kteří by kdy tu aplikaci využili, takže budou spokojeni s tím jejím použitím. Ne? Snad radši ani ne, ale může se stát. Prima. V minulém týdnu jsme vám představovali aplikaci Moves, která vám nejenže změří, kolik jste za den udělali kroků, ale také vám může pomoci objasnit, kde jste se v noci pohybovali. Dneska tu máme další aplikaci, kterou jsme v terénu pořádně otestovali. A jak se jmenuje? Alkohol kalkulačka. No, tak tady věřím, že si testování neošidil. Neošidil. Některé aplikace mají rafinovaný název, který fantasticky zní, ale těžko si z něj uděláte představu, o co jde. Alkohol kalkulačka je přesným opakem. Do aplikace snadno nasázíte počet vypitých drinků a nejste omezeni jen na půl litry piva či dvojky vína. V nabídce je i překvapivé množství koktejlů. Apka je multifunkční. Může vás pobavit, ale může vám i zachránit papíry. Večer se s ní špičkujete s kamarády, kdo má víc promile, ráno vám spočítá, kdy vám zmizí stopa alkoholu v krvi. A nyní varování. To, co vidíte, je samozřejmě nahraný průběh večera. Při testování aplikace nebyl vypit ani jeden drink. Tadle hra je jenom o barevných puntíčcích a o ničem jiném? Přesně. Mikuláši, máš 3 děti, jak můžeš takhle trávit čas? Vždyť já pracuju. Je ti 35 let, ty jo. Máš něco na svůj obhajobu vůbec? 36. Dots je jedním z největších herních hitů roku 2013. A přitom nic složitého. Vaším úkolem je horizontálně nebo vertikálně spojovat puntíky stejné barvy a to je vše. Nic víc v tom nehledejte. Ovšem, ne nadarmo se říká, že v jednoduchosti je síla. Dots nabízí primitivní princip, který pochopí každý, a 3 herní módy, k jejichž rozlousnutí nebudete potřebovat hydraulické kleště. První vás postaví před výzvu udělat co nejvíce bodů za minutu. Dlouhý had jedné barvy je fajn, ale využívejte spojování do čtverců, které odstraní všechny bodíky konkrétní barvy. Druhý mód není tak frenetický, naopak máte pohodu, klídek a 30 tahů, které si proveďte klidně v následujících 5 hodinách. U hry vás rozhodně udrží systém ocenění. I v nich se, stejně jako v klasickém score, můžete snadno špičkovat s kamarády na sociálních sítích. Dnešní soutěž bude hezky ladit k té naší horské tématice. V prvním díle jste soutěžili o sněhově bílý tablet Samsung Galaxy Tab 3 a v tomto díle můžete soutěžit o sněhově bílý smartphone Samsung Galaxy S4. Ať si ten sníh užijete aspoň na telefonu, když už na horách je to na levačku. Dneska si zasoutěžíme o parádní smartphone Samsung Galaxy S4. Pokud chcete tohoto krasavce získat, musíte odpovědět na naši soutěžní otázku. Co získáváte za čekování v podnicích pomocí aplikace Foursquare? Za A bonbony, za B peníze, za C body a odznaky. Soutěž a její podmínky najdete na našich webových stránkách www.applikace.cz. Stejně mě mrzelo, že s náma nebyla na horách. No právě, mě si v té kavárně taky chyběl. Tak příště už zase spolu? Jednoznačně. No a co kdybychom se příště podívali na karaoke aplikace? Zpívání. Ale já si myslím, že to rozdělení nebylo špatný, že jsme pokryli mnohem víc témat a... Mm-hmm. No, jak to dopadlo, se podíváte příští týden na Primaku. Na stranou a bité prsty. Já se radši připravím. Lala! Pane Krakonoši, jak vy a chytrý telefony, máte nějaký?
I ty telefony já nepotřebuju. V Krkonošově to není potřeba. Aha. Já mám svojku práskačku, tam je všecko vyzví a všecko všude donese. Tak já chytrý telefony nepotřebuju.